jako prase. Příští zastávka Lidická. Lidická. Příští zastávka Hejrovského. Hejrovského. Příští zastávka Koprasy, nápravně výchovný ústav. Zastávka na znamení. Koprasy, nápravně výchovný ústav. Příští zastávka na odbočce. Zastávka na znamení. Na odbočce. Příští zastávka Evropská. Evropská. Příští zastávka Dopravní podnik. Dopravní podnik.
Dnešní zastávka Zborovská. Zborovská. Příští zastávka, nákupní zóna. Zóna. Příští zastávka Strojnická. Zastávka na znamení. Strojnická. Příští zastávka Nemocnice v Řesiny. Nemocnice v Řesiny. Příští zastávka k Rybníku. Zastávka na znamení.
k rybníku. Zastávka u Podlesíku. U Podlesíku. Příští zastávka na Míráku. Míráku. Příští zastávka Šeříková. Šeříková. Příští zastávka Vřesová. Vřesová. Zastávka Jungmannova. Jungmannova. Zastávka Mrázovka. Mrázovka. Zastávka Tovární. Tovární. Thank you.
další zastávka Ulice Svobody. Ulice Svobody. Příští zastávka Měšťanské divadlo. Měšťanské divadlo. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Zastávka Novozámecká. Novozámecká. Příští zastávka Hubáčovka. Hubáčovka. Příští zastávka Háje Rozcestí.
Háje rozcestí. Zastávka Háje sídliště. Háje sídliště. Příští zastávka Háje hypermarket. Příští zastávka v Osadách. Zastávka na znamení. Osadách. Příští zastávka na Výsluní. Na Výsluní. Příští zastávka 28. října. Dvacátého osmého října.
zastávka Burešova. Burešova. Příští zastávka Javorová. Javorová. Příští zastávka Zadní Rolky. Konečná zastávka. Zadní Rolky. Konečná zastávka, prosím, vystupte.